Ahoj, já jsem jste Palačinka a víte vás u předposledního dílu z týhletý malý série Advent 2017. Je to neuvěřitelný, ale je to třetí advent neděle. A jak jste si asi všimli, tak dneska bychom se měli podívat na nějaký vánoční trhy. Ale, jelikož jsem neměl moc času na nějaký trhy se dostat, tak vám ukážu ty nejlepší vánoční trhy, co jsou možná v Praze. Není to Staromák, není to Václavák, není to ani Mírák, je to něco daleko lepšího. Možná si říkáte, kde jsou ale lidi. Tyhle ty vánoční trhy jsou tak dobrý, že všichni lidi tam prostě nejdou, protože se bojí, jak jsou takhle dobrý. Já bych chtěl tohleto video využít k tomu, že bych vám chtěl říct, jak to bude vlastně příští týden. Protože příští týden je trošku pro mě náročnější, jelikož teďka až do konce roku budou vycházet fakt hodně videa. Takže bych vám teďka rád řekl, jak to vlastně bude pro vás. A možná něco se i změnilo. Je to tak, že ve středu by mělo být úplně poslední video k zamyšlení. Mělo by to být milí youtubery, vlastně pokračování starší youtubery, akorát opak. A to je vlastně poslední video nějakým způsobem vánoční, tenhle rok. Protože pak začne ta etapa, kdy budu mít vlastně snad už jenom tady tu čepici. Protože hned potom, ve čtvrtý den, ne, protože 22.12. by mělo být video vánoční se svou za dveřmi, kde si to tady vyzdobíme, odmíme si stromeček, bude taková vlastně příprava a prostě tady nahodíme tu vánoční atmosféru. No a pak už je čtvrtý den, kdy nevím, jak to vyjde, protože by mělo v 8 hodin ráno, nebo nějak tak, v 9 hodin ráno, vít vánoční video z GTA 5 online, ale já to napsal GTA 5 na sněhu, ale jelikož ten sníh tam přidává prostě čas, kdy já to už nestihnu natočit, aby to vyšlo v těch 9 hodin, tak jsem se rozhodl, že to asi trošku upravím, a bude to trošku jiný, ale už ty GTAčko bude v těch 9 hodin ráno. Takže 24. ráno GTA 5 online, tak čas, kdy všichni čestní lidi večeřej. ...17 hodin, víte, o čem jsou vlastně vánoce, bude to finále adventu 2017. Ukončíme tady tu sérii, řeknu vám, jak jsou vánoce, to a tamto a možná to budete brečet a tak dále a blblbl. Druhý den víte, zkusili smart challenge, což bude taková oddechovka, budete se to moc podívat už v 8 hodin ráno. Následujícího dne víte vlog z mýho 4. dne, který budu logicky nahrávat o 4. den a o Silvestra víte Silvestra speciál 2017. No a to je můj rok 2017 na YouTube. Konec. Užijte si předposlední advent neděli a mějte se hezky. Ahoj. Halleluja, halleluja.